Během vánočních svátků čeká Městský úřad v Litoměřicích i informační centrum změna otevírací doby. Na úřadě jsou omezení, jsou způsobená naším novým technologickým centrem, migrací dat a dalších věcí, údržbou systému. A snažili jsme se omezit úřad pro naše občany co nejméně. Ve čtvrtek příštím týdnu po svátcích jsme bez omezení a v pátek opět máme omezený provoz do 12 hodin. A na Silvestra, což je pondělí, je úřad celý den zavřený pro veřejnost. Informační centrum města Litoměřice má zavřeno od 23. do 26. prosince a 1. ledna. 2. leden bude už probíhat v informačním centru i na městském úřadě zcela bez omezení. Radnice ale na tento den chystá další prorodinný den, aby pomohla svým zaměstnancům. Je naplánovaný hned právě na 2. ledna, kdy mají děti ještě prázdniny, nicméně je to už dlouhý úřední den, tak jsme naplánovali pro naše kolegy, kolegyně pro rodinný den, kdy si můžou vzít děti do práce, my se o ně postaráme a naši občané by tak neměli poznat, že někde by měl být provoz pro ně omezen.